Takže čus, jsme tady s dalším battlem, opět na Sokolovně, Game of Bike, a je to Kuba Hanák versus David Růžička, tak si... Plácněte. Vrme, si prostě dejte kámen, nůžky, papír a začít. Manuel, pedaling, still get pull. OK. Nosebunk, double pedaling. Co, Pepo? Já bych to viděl ještě jednou. Přesně max. Ty pičo. Nose bonk, 1.8, half gap. Tobogán z toho gapu do venku, z toho rádiusu. Manuál přes skok a fast plan z toho volu. Nosebonk manuál, table, přes thumbbox. Jo. Jak kdyby fujem oboma nohama do fejky. Jde zásad na rádiusu. Nosebunk tobogán. Přišel v rádiusu. V kterým? Čím skok do manuálu z rádiusu. Kenkem přes famos. One foot do kenkenu. No. Manuál 108 jde. Tím alejup tobogán. No. Vyhrál Kuba a to je konec, no. Co k tomu říct? Dobře. A jdem pojezdit.